Ludmila vás vítá na pokračování Wolfsteina. A tady to je teda masakr. Tak, co si na ně vememe? Tohle potřebuji až potom. Takže nejdříve zabijeme tohodle. Potom vím, že je tady. Tak, pryč jdi, tak. Tam schovaný, já o tobě vím ty. Potřebovala ven, abych je mohla zamířit, jenže jak vylezu, no, vystrčím nos. Je to jasný. On je tam někde na té věži. Nějaký hajz. Ale tadyhle je život. Paráda. Takže tady si to uložíme. Jdeme pokračovat. Utřeme si orošené čelo. A
opatrně vystrkuj nos. Drž se, hele. Si ten kousek uložíme a jdem na to. Hele, už je vidím. Dívej se na ně, tak si na ně tady počká. Počkej. Ty brďo, těch tam je. Tak, čekej, Ludmila, oni sem přijdou. Hele. Budete, nebo ne? Jsou hajzlové, oni tam na mě čekají. Hele. Protože tam je ještě. Bude to tady za dveřma? Nebude, ale tady. Tak, to oběhneme. Nás tady nenapadnou. Zamotala. Jo, já potřebuju. Tam už jsem byla. Já potřebuju na tu věž. Tam na mě čekají. Pes. Jenže tady jsem. Teď jsem přišla. Thank you.
čeká. Já to vím, že tam seš. Že si to tady zase uložíme. Já jsem to teda neodhadla, takže se jdeme načíst, kde jsme přestali, aby jsme se nemuseli pořád vracet. Doufám, že se mi to tam načetlo. Jasně. Si to uložíme tady teda, no. Jo, hele, podívej se na ně na hajzli. Takže tadyhle už víme jak. Takže si načteme poslední uložení, protože tam už jsme byli na té věži. Jasně. Tak, počkej, my si dáme tu nadálku. Thank you.
ještě nějaké. Počkáme si na ně. Já když půjdu... Tadyhle se podíváme. Tamhle je, hele, zmetek toho auta. Tak budeme muset dolů, no, nedá se nic dělat. Čekej, aby nám tam nešel naproti. Jo, toho auta. To je hajzl. Toho jsem měla zabít s tou raketou, no. Tu tu du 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 du. Tak, kokos. Ježiš, který zmetek mě tam ještě zase zabil. Ludmilo, Ludmilo. Když se tam procházíš jako na Broadwayi, tak se nediv, že seš sejživej terč. Jako v tom filmu, že? Sejživej terč, no. Jo, tamhle, hele. Tyhle ty teda musím rychle zabít, honem, honem, najdi si to. Ten jeden se mi schoval, hajde. Se mi stačí. No a teď hlavně hele, rychle. Rychle musíš, musíš. Kde je ten tunej? Ano, to vidím. Teď potřebuju rychle
rychle toho raketáka. No. Tu. Si se mnou užíváte. Z tohohle prostě neodejdu, dokavať to neuhraju dál. Vím, kde co je, takže musím se nejdříve soustředit na toho raketáka. Tady si to uložíme, jasně. Ale proti mě zmetek. Tak, teď počkáme na toho raketáka. Nevím, jestli počkáme. Ježíše Maria, on zase střílí na ty věži. Jsem to říkala, že některý mise jsou náročný, no. Třeba některý už by byl venku, no. Holky se s tím víc pak prají. Babrou se v tom. Čekal tam na mě, to je zmrt. Takže jdeme na něj, už víme. To ví, že jo. Budeme tady na tom kousičku hrozně dlouho, no. Tak, tadyhle ten je tadyhle někde, čekaj, kde je. Čekáme na toho. Kde ho máme? To víš, ten překoště. Tak. Takže
si to uložíme zase tady. Protože ten tam na nás čuhá, já ho vidím. Že bychom to zkusili přeběhnout. Tady nebo tať. Vylákali určitě. Takže za souložení. To nedá nic dělat, no. Postupujeme. A to ještě, že mám tuhle zaměřovačku. Posledně v tom jsem ji neměla, tak jsem tam běhala, abych ji našla. Ukáž. Tam jsou na mě nalíčený ty. Utíkej. My si dáme tu. Hele, schovej se. Si přijde po tebe. Ty brďo, těch je tam. Počkej, se vám to zaměřovat. Kde seš ty hrůze? Dole, tam to vidím. Kolik jich tady ještě je. Tam se to měla uložit. No jo, ukládej, Ludmila, ukládej. Dostala si se sem horko těžko. Thank you.
půjde rozhodnout to. To máme. Že jdeme udělat další průzkum teda, no. Dneska to máme nějaký dlouhý, ale jsme se dlouho babrali. No, please don't shoot. Ježiš, já zabijem svýho. The lever has malfunctioned, though, so you'll need to go to the manual override station, just below the tower door. In there you'll see a hand crank. You'll have to turn it many times, but the doors will open. Now please, let me go. I told you everything I know. Tady prosím o život. Takže zkusíme jít zpátky teda. Že jsme všechno. Si to uložíme. Nevím, co nás tam čeká. Jsme všechno pobere. Nevím, kam bych měla jít. Proběhneme si to všechno. Takhle ten díl bude dlouhý, ale nedá se nic dělat. Nedá nic. To je sniper. Uvidíme. Tady jsme byli. Tady pozbíráme si, kde co máme. Tady od toho tunelu. Ten otevřít nejde. Takže to tady ještě proběhne. Yeah.
že si nepotřebujeme jít. Tadyhle po nás stříleli ty zmrdi hajzlíci. Se tam musím podívat, jestli jsem někde něco nezapomněla. Tady potom to nejde, furt to tady houká. Teď podíváme se, jestli jsem to něco nezapomněla přehodit. Ještě některý tam zabil. To znamená, že se tam musím dostat. Jo, tenhle ten prosí o život, tak tomu necháme. Tohle máme hotový. Pustit dál. Takže tady jsme byli. Tady vám prosí, jasně. Dolů nepůjdem. Čekej, pozor, pozor. Když se něco děje. Hele, hele, pozor. To bude veselý. Takže Ludmila, rychle nahoru. Ještě nahoru. Ještě chytnou. Bude z téhle strany určitě. Ještě nahoru. Já uložit. Protože ty tam za mnou jdou, to budu muset všechny likvidovat, jasně. Ne. Životy. Teď jsem si vzala životy. Zmrt jeden. To začne. Co dát?
tam dojdu podívat, jestli se nám tam někde něco neotevřelo. Neotevřelo. Jdeme na ně, na hajzli. No, ty tam na mě číhají už, to je jasný. Učeme si orošené čelo. Třebu z těch žebříků slízat. Ono potom, když skočím, tak mi to bere. No, jsem to říkala. Takže žádný končení. Ale na čtení poslední, kde jsem byla, aby jsme se nevraceli tolik. My jsme si to uložili, což je skvělý. Jasně. Tak, splezeme. Tadyhle nemáme, tady máme. Zaměřovačku si brát nebudu. To si dále necháme. Tady si to nabijeme. Opatrně Ludmila slízej. Takže na první poschodí. Co tady? Co tady ještě, jo? Tady už si dej na mě pozor. Bych tam hodila granát. Tady už na mě tutově čekají. Tak si to budeme ukládat. Tady si to uložíme. Jdeme se podívat. Tam budou. Takže oni jsou tady, takže já tam vidím granát na ně. Si to načteme na tom posledním, protože nemusíme pořád vracet. Tam na mě čekáš, vej, ty zmrde. Tak na tebe takhle podívám. Počkej. Člověče, možná, že ne. Takže zkusíme slézt. Co
byl jeden. Takže ještě jednoho tam musíme. Tak počkej, kde jsme to přestali. Tak to je mazec. Jo, tady jsme vlastně byli. Zkusím tam hodit granát na mě. Já to zkusím, bychom měli tam ty dva zabití, neměli? Asi ne. To je nic, ne? Takže... A kde jste? To udělal. Znamená, že to některý, no jasně, tak počkej, tak tam hodíme ještě tam na toho jednoho. Ty prdě, to je masakr, to je masa. A když to, tak to tam hodíme hned, tadyhle ještě bude jeden. No, že si to načteme a opatrně půjdeme na toho posledního. Já odtaď nepůjdu, dokavať to nedohraju, tenhle ten konec. Tam hodíme na ně ten granát. Ještě bude nějaké možná, takže radši uložit. Ježíš, ono jich je tam jak psů. Výšky pěkně zjistit. A tutově tam ještě budou. Tam na mě číhají. Takže uložit. A jdeme na ně. Zaměřovačku, já se škola. Nic, uložit. A
nějakou tu ratatata jinou. Jsem to věděla, proč si to mám uložit. Ježíš Maria, tohle bude. Tohle bude dlouhý videjko. Nedá se nic dělat. Já odtud nebudu jít. Vždyť já si myslím, že jsem na konci mise. Jo, tohle tu nechci. Já chci. Tohle tu. Tam ještě, no, tohle tu už nemám. Než nabiju, tak on mě zabije. Plaču. Já vždycky říkám, nejsem Rambo, ale mohla bych být Rambová, no. Rambovka. Ludmila. Jdi do toho, Rambovka. Nenabíjej, protože on hned přijde, jasně. Tyhle, on mě zabije v momentě, než já ho zabiju. Rambovko, snaž se. Že bych tam na ně hodila granát? Kolik jich mám? Tady zkusíme. Jasně. Hodím granát. On mě zabije, než vybouchne granát. Takže střílíme za žádný granáty. Tak se to tady ještě pozbíráme, co je třeba. Já bych potřeboval. Jo, stačím se pohnout. To by bylo dobré. Yes. Ono je to stejný, jestli by nezou. Teď se tam nebudu střílet tím. Nějakým tím dělem. Je, smaž se. Je pozabíjet, ale už bych to chtěla s týhle mise bíjet. Takže si nabijeme. To mám nabitý. Jaký to mám? Abych to stíhala nabíjet. Tady bych to měla stíhat.
Ježíšte, proč mě tenhle ten hned zabije? Já budu muset přejít na druhou stranu. Tady je to náročný. Nebo si to necháme na příště, abyste z toho měli nějaký požitek. Ty, co je tohle? Tohle nechci, protože to je, potřebuju zaměřovačku, ale jsem si teďkon. Zkusíme to. A jestli už to teď nepůjde. Rychle. Tenhle ten hajzl, ten mě zabije, takže já budu muset jít na druhou stranu. A opravdu to nechat na příště. Teď na druhou stranu. Zajímá. Říkám, on mě v momentě zabije. Nebo tam hodit ten granát a uteč, jestli to stihnu. To zkusím. Stejně mě zabil zmetek. Tak já nevím, jak dlouho půjdu do té jedné místnosti. Ten mě zabije, ale teď já ho... Teď se do něj trefím hned. Já už nemám jinou zbraň, která by ho zabila hned. Tadyhle... Okay, tady mám už jenom jednu, ta by ho zabila, ale... Tadyhle to střílí dlouho, tadyhle taky. Jo, on klidně mě zastřelí za roh. Co on to má za flintu? Já vím, že už, kdo na to koukáte, že už mám stávají vlasy hrůzou na hlavě, jestli ještě nějaký země máte. Ale... Jo, on bude mít vestu, já ho musím trefovat do hlavy. Teď jsem na to přišla, on má vestu zmetek. Takže jdeme zkusit. A jestli se nám to nepovede, tak to necháme na příště. Tam bych musela hodit granát. Takže poslední pokus, hodím granát a jinak to necháme už na příště. Chce to odpočinout od toho. No, já než to, no, on má fakt vestu, člověče. Takže do nohou a nebo do hlavy.
Ten granát se nám povede. Akorát. Máš? Jo, akorát potom granátu to přepnout zpětně rychle. Takže počkej. Pokud v tom byl čert, sakra, aby jsme ho nezabili. Nezabijem. Tak to necháme na příště. Tady si to uložíme. A já fakt děkuju. No se tam někdy nikdy nedostane. Tak, tady si to uložíme. Já vám děkuji za trpělivost. A příště budeme tady pokračovat v tomhletom souboji. Tak se mějte krásně a z Wolfsteina náročný mise tentokrát se s váma loučí Ludmila. Čau, čau.